Ahoj blázínci. Na tuhle zásilku jsem čekal třeba 3 týdny, ale je to konečně tady. Dámy a pánové, já vás vítám opět u dalšího Mystery Box otevírání. Jak můžete vidět dneska toho je sakra moc, takže asi to nebudu nějak zdržovat a jdeme se na to rovnou vrhnout. Je to teda ona zásilka, kterou jsem tady zmiňoval už několikrát. Tohle je prostě jedna celá výplata. Začneme asi nejmenším boxem. By the way, tohle všechno je jedna objednávka, jo, jenom prostě... Chápeš to? To je vyšší než ty. Jinak, samozřejmě tohle budou figurky, protože... Jak jsem říkal, tato zásilka je právě zas a jednou z toho slovenského instagramového shopíku, který jsem vám tady už zmiňoval. Tamhle můžete vidět. Tamhle jsou ty figurky z minulého videa. Když tak tady máte teďka napsaný název toho instagramu, takže pokud byste si chtěli objednat nějaký exkluzivní nebo raritní figurky, můžete tam napsat a máte jistotu, že budete mít figurku, kterou chcete. Tak máme tady rovnou kapitánku Fazmu. Čekují ty vole. Hodně potuněná. No ale nemůžeme se nad tím tolik rozplývat, protože máme tady toho daleko víc. Takže další figurka ze Strážců galaxie. Nevím, jak zněl v českém znění, ale v originále je to Taserface. Nevíš, jak mu říkali, viděl jsi ten film? Ne. Schválně můžete napsat do komentářů, jak se jmenoval frajer v češtině. Vím, že to bylo nějaký komický jméno. Jedeme dál, nemáme čas ztrácet čas. Fakt nemáme čas, jako. Hele, Batman z Justice League. Velice pěkná figurka. Pak tady máme z Arrowverse Deathstroke. Krásná figurka, bohužel krabička malinko tady promáčkala, koukám, ale tak co se s tím dá dělat. Je to starší figurka, co si budeme, jako je to třeba 2.15, 2.14. A tady to samozřejmě nepíšu, ale ty vole. Tahle figurka nevypadá, že je real. Ne, počkej, fakt čekuj. Jak je to rozostřený, víš okay. To? Ty jsi usral. Víš, jak to je rozostřený? To je fake podle mě, kámo. Jako pochopil bych vybledlý barvy, ale prostě podívej se na ten rozdíl té kvality. Ono to asi na kameře... Ne, no právě na to... Na kameře to asi úplně vidět nebude, ale... Tohle vypadá jako fake. No tohle z toho vypadá jako fake, dámy a pánové, to se mně vůbec nechce líbit. Jakoby ale podle nohy je to real figurka. Ono to tady má totiž, že jo, IDčka a takhle. No to si ještě zjistím, ale vypadá to jako fake, ty vole, protože tady nejde o to, že by to byly vybledlý barvy, tady jde o to, že je tam strašně nekvalitní print. I když to je figurka z roku 2015, tak ty printy nebyly nikdy špatné. Tohle se mně vůbec nechce líbit, dámy a pánové, takže ji dám takhle stranou. Ale jedeme dál, nemáme čas ztrácet čas. Alien Rig. Z jarní konvence. Krásná figurka. Velice krásná. Squanchy. Nasraný Squanchy z Ricka Mortyho. Tohle je dobře. Mega hustá figurka. To jsem já dneska. Dneska jsem měl sračku. Tak máme tady Ega ze Strážců z galaxie. Paradoxně, já tu figurku už mám, ale mám ji bez krabičky. Takže pokud byste chtěli figurku Ega bez krabičky, napište mi na Instagramu, já vám ji prodám. A to teďka není vtipný, jo, tyhle ty tři figurky prodávám, protože bez krabičky je nechci. Takže pište na Instagramu. Jo, a kdyby někdo z vás chtěl Black Knighta z Fortniteu, toho taky prodávám, ten taky nemám s krabičkou. Wow, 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 co tu máme dál? Herkules. To je hodně hustá figurka. To je hodně cool figurka, ty vole. To jsem já, když jsem dosral. Ne, tohle je fakt cool figurka, hele. To máme všechno z prvního boxu ze 4. Teďka už se přesuneme pravděpodobně na ty raritnější. Máme tady toho fakt hodně. Tohle je pro mě reálně mystery box, protože já si ani nepamatuju, co jsem si objednal, že jo. Já jsem prostě viděl velký množství figurek za velmi dobrý peníze a boom, jsme tady. Tak, no jo, už tady vidím Chaseku Black Panthera. Wow, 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 Chaseka Black Panthera. Jsou tam krásně vidět jeho oči. Jo. Bombastic. Oj, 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 z Rebelů. Robutek jménem Chopper. Tady se musím pokárat, sice jsem obrovský Star Wars fanoušek, ale neviděl jsem ještě klonové války ani Rebely, ještě mě to teprve čeká, takže Chopra si úplně nevybavuju, protože Rebely jsem ještě neviděl. Ale teďka, jakmile dokoukám Disenchantment, tak mám na seznamu klonové války a potom Rebely, protože to je prostě, tam je tolik lóru, že to každý Star Wars fanda musí vidět. No a přesuneme se dál na herní figurku, je to Sarah Ryder z Mass Effectu. Typy, tak to je hodně hustá figurka. A je to moje první only GameStop, to je hustý.
Kdybyste nevěděli, GameStop je něco jako JRCčko nebo herní svět, prostě je to zahraniční shop. Jsme tady měli Batmana z Justice League, teďka tady máme Supermana, velice pěkná figurka. Jak můžete vidět, velice krásná, pláštík vzadu, krásný, nádherný. Teďka tady máme figurku, kterou pravděpodobně spousta z vás nepozná. Je to mimozemšťan z filmu Den nezávislosti. Bacha na něj, ty vole. Bacha na něj, tohle to byl hrozný sviňák. Hrozný sviňáci, ty vole. Jak má tu texturu na té hlavě, ne? Yes. Hodně cool. Mám tady bombonky. Chceš bombonek? Mega hustý. Díky to. Teď si ovšem vrhneme na ten předposlední balíček. Jedeme hezky podle velikosti. Tak, krása nebeská. Oh shit. Superman voják. A ten je hodně dobrý. Já jsem ten film ani neviděl, takže nevím. Já taky ne, ale ta figurka je hodně dobrá. Ta je sick jak debil. Celkově Batman filmy jdou. Viděl jsem je třeba vždycky jenom jednou. Zrovna Batman vs. Superman jsem neviděl. Máme mezery v popkultuře. Další figurka je co? Oh, tak tohle je hustý. Elton John, dámy a pánové. Kámo, koukej na ní, Elton John. A nevím proč, ale má vypadlej podstavec, tak to jdu hnedka napravit. Já nemám ve zvyku vyndávat ty figurky, protože nemám to rád. Jo. Ale rozmohl se nám tady malý nešvar. Tak, je to zpátky. Hele, tak když už to mám otevřený. Ty vole. Čum, jak má tu minifigurku na smokingu. A jo. To je hustý. Jestli máte rádi Eltona Johna, dejte like na tohle video. Jestli ne, tak tam dejte 3 lajky. Věděli jste o tom, že když 3x kliknete na tlačítko lajku, tak zmodrá? Wow. Tohle je duch Qui-Gona Jinna, prvních Star Wars. Je to glow in the dark figurka a je to z 2017-kový Galactic Convention. Velice exkluzivní figurka, velice exkluzivní a hlavně velice pěkná, je to teda jeho Force Ghost, mega pěkná. Paradoxně, ten obrázek se mně líbí víc jak ta samotná figurka, ale že má jako... Že je takový víc výrazný oproti té figurce. Další tady máme... Tak na tohle si počkej. Je to figurka z úžasňáků, ta figurka tam není. A už to vidím. Ta figurka tam není. Počkej. To je prostě průhledná Violet. Je to... Ale na tom videu to vypadá, jak by to byl jen obal, takhle vidíte. Jo, jo. To. Ale prosím vás, pokud víte, Violet se umí zneviditelnit, je to prostě průhledná figurka. Je to Chase edice, Violet, nice. Možná tam je malinko vidět, ale to je hustý. Oh, Stranger Things, tohle je moje úplně první Stranger Things figurka, ačkoliv Stranger Things miluju, tak ještě jsem žádnou nesehnal. A rovnou, tady máme Steve'a z 2017-kový Summer Convention, skurvený EMPčko si sem dalo samolepku, a tak co s tím zmůžu, ty vole. Figurka je to velice krásná, je to z té části, kde dostal totálně přes držku, ale je to velice pěkná figurka. Další tady máme Meeseekse z Ricka Mortyho, což už je vlastně můj druhý Meeseeks, protože v posledních Mystery Boxech jsem otevřel Kirkland Meeseekse. Ale tohle je prostě klasický, naprosto basic, Mr. Meeseeks s samotným Meeseeks boxem. Velice krásná figurka, to jsem já, takhle zmatený jsem já. Máme tady další postavu ze Star Wars Rebels, jmenuje se Kanan, je to Jedi z Rebelů. Bohužel, jak říkám, seriál jsem neviděl, nevím kdo to je, nevím co to je zač. Figurka, velice pěkná figurka, aha. Máme tady R2D2, piparu pip. Ty jo, tak to je hustý. To je hrozně neřesná figurka. Čekuj ho. To je cool. Tohle je extrémně cool figurka. Tím se nám vyprázdnil třetí box a... Ježiš, nás ještě... Ježiši... Jak se do toho mám dostat? Zkus, až to celý vyprázdníš, tak si do toho vlíst. OK, jsem vevnitř. Folie. Kámo, tak tam to je třeba nejvíc. Tohle vystačí na jedno samotný video další. Vy teď už začal 20 minut. Jo, tak necháme tuhle tu část na další video. Já bych to tak nechal. Jako je tam toho fakt kurva hodně, to musím říct. Vidíte, co vás čeká. Jo, dobře no, tak tohle je konec pro první část, ale abyste nečekali dlouho, tak tahle ta druhá část týhle objednávky za 30 000 vás čeká rovnou zítra, jo. Zítra v 16:00 tohleto.
Jo, dneska jsme si otevřeli teda takovýhle množství figurek, pojď sem Vítku, koukej na to. Wow. Jo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 figurek za dnešek, krásné figurky, nádherné figurky ze všech možných žánrů, jsou tam herní figurky, Star Wars figurky, Elton John ty vole, filmové figurky, je to nádhera, ale na tohle se podíváme až v druhém partu, který, jak říkám, zítra 16.00 bude online. Zatím se mějte krásně, nezapomeňte si koupit merch, protože už se přestal vyrábět, takže jakmile se vyprodá, už nebude k dostání, takže mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím. Čahoj. Dělám cash, dělám cash, dělám věci, co jsou fresh, radši pěš, já mám všechno, co ty chceš, beru víno, beru žut, ty seš nepodstatný fůl, nemáš žádný hodnoty a děláš jenom drahoty. Jsi jako Two-Face, bipolární idiot, do roka do dne, mám další milion, zářím jak lampion, běžím jak šampion, jednou velký, jak souvězdí Orion.